Last chance to nail down your strategy. Tak pojďme. Jeli na druhou stranu. Naházím, nahodím štít, jo, a budu ho blokovat, tak ho za začátku svět. The chieftain has returned. They took the hen. I feel. Si napíte? Hej, on mi tam hned běží, ne? Tak, můžeme na chytu za vama. No, artist VK, jo? Jdeme ze zadu, jo, ať tam zase nemůže nikdo zůstat, ten roců, Aragieli nahoře, u té strany. Tyjo, já tu tam mám, tady jsou dole, pojď dole, dole jsou všude. Jo, jo, už tam jdu. Já, šli všichni. A mrtvej. Chodník taky je něco. A to jsme zase na pár zemí. Jasně. Já mám na to ten skill. Já mám tam Guardian. The keep is yours. Oh, macro. Oh, I will. Nebo kam mám jít? Na Henge je Na mine potřebujeme jedného. Tybe mine. Mám ti pomoct na mine, Arty? Jo, ano, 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 jeden člověk se sem stěhl, jít tě. Krábro, tři, když tak zvěl. You've seized the hen. Arda, no. Kousek, kousek ještě. Už budu u tebe. Kolik tam máš, Dart? Dva. Tohodle, jo, Tifa. Au, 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 píčoviče. Uf, to byl jsem. Chci tě zvedat? No, je. Jo, jo. Máme troch na main, tak potřeba budu se ještě. Mám mi pomoct na main, ty? Jo, tak já jdu. Jo, jo, můžu jít pro tři. Tam vidím. Já jdu teda pryč odsaď. A kepneš ten hench, nebo? Ne, když jsou tady furt za týfové, že jo? Takže hench bude jejich, jdu kouknou na kýpoj. Ho Tifa už skoro mám, jo mám ho, ale nedorážím, to je zbytečné, takže... Tifa je dobrá. My na mainu bojujeme, máme tady... Tři. Čo si chodí Tifa, ne? A to... To jsme toho chtovára, chci. Tak jo, jedu ho. Já si stěhnem Marky po tým pádom, tak my jsme zbytočili toho supportaci. Jo, pojď se vystřídat Arty, jo? Se mnou. A já jdu rovnou tam teda. No nejde tam moc tam, všechno oni tam určitě budou teda zkušovat, ne? My tam těch troch zabijeme, tak... No, už ti to zobrali. Ne. To jsem dorazil. Máme tady ty ne, šéfy. Kdo na něho může jít? Já teď nemůžu. Nic, dobrá, nechám vás tady Arty s Broxem a jdu na šéfa. To nějak udržíte. Já jsem tady, my jsme tady dva Guardiani. Tak to musíte přežít, já ho jenom zabiju a přežiju. Tak já se jdu kouknout. Ale Guardian nakládá. Jsme dva na dva. Tak jednoho jsem na tobě. Toho šefa jsem zabil, vracím se na mine. Pojďme tohle do Guardiana, pojď. Potřebujeme na mít moc jednoho člověka určitě. Já
Teď si jedu toho Guardiana, mám ho dole, finishuju. Teď pouštím do toho Vara, dobrou míč. Stunuju. A je dole. Dole ztrácíme kýpí. Já jdeme tam. No tuž. Okay, jeden Guardian tady zůstane a zbytek jde na kýpu. Já tady zůstanu zatím s Broxem. Potřebujete na kýpě dva nebo jednoho? My jsme tam zomrli, byli tam třeba na nás. Tady Brox zůstane, já jdu na kýpu. A ta Majna tam někdo ještě je? Ma, na Majně je... Jeden na Majně, že tam přijde. Jeden Roach. Tak všude ti tam, jo? Ne, ne, nevím, nevím, všechny. Kdyby něco řví, já se jen vrátím. On tady, já nevím. Je, tak já se vrátím, no, tady za náma, a Arty. Ještě jsou dva, ale jsme tu tři, takže zatím pohoda. No, je tam víc za náma. Jsou tu tři. Mm-hmm. Kdyby něco, tak Broxu dej vědět. Jasný. Nic, teď to ten Guardian healuje, jak už skončí ta kniha, tak já ho zkusím sjet. Já už jsem tady u vás na kýpě, za chvilku. Co je zabiješ toho Havara? Guardian, teď mu skončila kniha, jedu. Jedu ho s tebou. Stunuju ho. Jo, tu knížku ještě měl. Neměl, neměl. Stunuju ho. Piču. Jo, tak musím věc. Teď už musí padnout, já tady dole, finišuj ho. Já jsem mrtvej. Arty zvedám. Mám stun. Vedám. Vedám. Zase mám stun. Vedete mě nebo se mám zvrat? Tak, teď už si doražený nic. Když tě dorazil, tak to se nemusíš vypítat, to samozřejmě rovnou. Co ti dáte, já to vyšlo. Nic, o kýpu jsme přišli, jo? No, počkej, ještě jsem tady. Jak to vypadá? Já už ne. Jo, tak já jdu pryč teda. Jo, já jsem se zvedl, já jsem někoho odpálil jej. Jsem tu znova. Jsi tam asi pokusil být se těch ticho a podobně. Oni jak došli na onu, na tu kýpu, tak prostě všetci se na mě zasypali a během sekundy jsem odpálil. Arty, dáme kusle, jo. Já jdu na hanč. Jsou podnosné, od kýpy běží dva. A kýpy už to obsadil. Dovolám jeden do zátu, dva do zátu. To bude se zná náhodu, že čeho dále měl, ale ne. Jednoho se dostavil, jo, jeden vám tam nejde. Aha, jde za mnou, jde za mnou na main. Já jdu za tebou Broxy na main. Hned, zatím ty jdu. No já přibíhám s ní, takže... Jsou tady dva maini se rubou. Tak já jdu. Jo, jo, pomůže Artimu. Na main bych se vysral, prostě bych jenom držel tyhle ty dvě BOčka. A tak když máš tu šanci, tak proč? Proč ne? Protože ti zapadlí vezmou něco jiného. Tak budeš držet jiný dvě, no. Jsem tu Arty. Bacha na to tornádo. Tady tě běží nějaký. Máme někdo možnost stopnout, v jakém časovém intervalu se spawnují ti bossové? Příští zápase třeba. Ať prostě s tím můžeme počítat. No přesně. Jo, vlastně jo, výborně. To si nevybíhej, jo? Pojď se tady znova zarovat. Jdem na něho, ať si přijde on, od nás chce vylákat a... Jdu za něma, jo? Za něma, jo? Arty.
Tam tady dva, má jenom musím utíct. Jdou na kýpu dva, jo? Jdu za nima, takže hned vás tam pak půjdu podpořit. Zvládnu. Běží si další doch. Tak jsou hlavně s nimi, jo? Pojím, jdu. Hunter, a nedá si říct. Máme ho tuta normálně. Čau, jsem na kýpě. Brani. Arty, co ten? Co u tebe? Prázdno. Jdu na kýpu teda. Já jsem je teď zatlačil a dva z nich k respawnu, takže... Podle mýho půjdou na mine. No, jde, my sem jedu. Dobře, jdu tam a pak půjdou určitě bossové. Pragle, máš vedle sebe jenom. Kde? Já jdu pomoct tomu Artimu teď. Spalu se budou spavnout bossové, jo? Kýpe, jak to, že na kýpě nikoho nemáme? Arty, jak seš na tom tam? Přijedu na tobě, ale kterého stojí? Kýpě mám Huntera, nemůžu za ním. Lani? Ne, to je ono slovo, hej, co jsem pro mě chodil. Můžu se dojít, no, že jsem to. Ale zase na ten jejich. Vracím se na půl, je tady jeden pod kýpou. Je třetí, tak se ještě jeden se nás stáhne, tak člověk. Jde nám sem někdo? Od vás? Ne, možná se na sebe stáhne na střed. Jo, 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 prý, co se arty, jo, toho jednoho se tady vyřídí. Nebo respektive tady je boss, takže já nevím, tě, mám do něj, nemám do něj. A zase se vrátil sem ten jeden typek, no. Co s tím bossem? Můžete někdo helpnout? Mám tam jít? Tady Rangera na kýpě. Nemůžu jít, já s kýpy teď nemůžu, máme tu tři. Potřebujeme pomoc, máme tu tři a tři na range a můžeme dálit vůbec Bčka. Já jsem dole. Ale potřebujeme pomoc na kýpě. Jen. Není přijdem. No, jdu tam, ale jde mi to potrvá. Myslím, že to zahrím jednou. Jedno, takže plný. Dobře, tak já jdu na toho. Kluc, to trvalo. Tak utekám ti pomoc, zabijem to. Prděle, já mě. Asi kde na... Tak si pomůžu ti. Držet ho. Toho inženýra. Shifton je dole, jo? A jsem tady s váma teď, Tibe, takže vám jdu pomoct. Tam jsou tu tři a vlátí se s váma. Mimo Bčka a pak pomoc. Ale... Kill. Na mainu. Jo, oni ne. Tak já jdu zkusit kapnout kýpu asi. Ne, tady vzadu ještě jsou. To bych tady dal. No jsme teď čtyři na jednom místě, to není dobrý, ne? 10 budů, konec. Dej tak, jet. Tak tady ten. Your team is victorious. Tyjo, už začínají být pěkný zápasy. Bye.
Last chance to nail down your strategy. Je to dobrá, no, škoda jenom, že ten Virvin má 20 sekund cooldown, mít to 12, tak jak ten Dual Strike. Tak to by si nedělal, tam. Když si nedělal. Však, právě. Ale zdá se mi aspoň tady, že to má jakoby víc využitelných věcí, ve smyslu toho, no, že zase, to čím ty skilly víš častý. Jdem za nima. Elitu a Heartbeat. Tady toho nesmere zkusím. Aho, tam tím tak. Finishuju. Někdo na ty, na Bčka nebo něco? Tady Ela. No, to zabíráme my, jejich minu. Nebo ne? Ne. Ne, já jsem na minu nešel, tam nikdo není okay. Od nás. Já jsem na kipě, zatím to nikdo. Zabil někdo jejich mose? Oni zabili, že? Oni zabili. My jsme ještě nezabili našeho. Mám něco na tom, na... Mám něco na kýpě, jo? Myslím rád, stěží se proti němu. Je vykopl a teď jsem umřel. No, máme všechno. No, kýpu nemáme. No, budeme muset nějak vyčišit, ale prostě se nám tady půjde. A Karagieli, ale proti Mesmerovi nemáš šanci. Pan Vyma si ti ne. No, já taky. No tak nám zabijou a musel. No. Jako tady jsou 4 lidi, nemůžu prostě takhle rozdělovat. Já jsem tady byl furt. Já vím, ale... Arsi, já tě rozvrhnu. Ty vole, jsem cítil. Dobře, no, kam teď? Jo, 4 tam musíme být od nás minimálně. Nic, jako, těžký fokus mají. Nemají, ale prostě... Myslím si neprd, jako... Tohle je LH. Mají damage. Ty máš tam někoho? Ale. Ne, na kipu není, ale... Já jdu na mine. No, až tak. A tam třeba. Posele se spočuje. Jejich mesmer jde na bose. A. Už dole, dobrý nápad, oni nám se zabíjaně dávají brutálně veľa a ještě nám zaberu všetkých bosov. No, protože jsme, já nevím, bojujeme prostě nějak, jako dva kapujou a oni 4 na nás, na henči. Já nechápu, proč kam všichni odešli, jak jsme tam bojovali. Stačilo, kdyby jeden to odbíhal a drželi bychom se tam. Kam všichni potom odešli, no. Jdu na mine. Tam prostě my nemůžeme... Já jsem na mineu, tady nikdo není. Teď jsem tam doběh. My nemůžeme prostě jít... Ale... A dva supporti teď, když budeme na henč, to taky nemáš. Ne, na henč tam vůbec nechoďte, tam jsou oni, že jo? Kde jsou? To tady je dva. Jejich blok. Dva jsou na keepu, takže prostě potřebuju jednoho na keepu. Já jdu na keepu. Ty toho Mesmera opravdu nedám, ale... No, já tam jdu na toho Variora, jo. Ty vole.
šance. Tak Garte zdrhni a jestli co. Zvedneš mě? Ale pom... Svině. Do mine. Tyhle. Ale tady asi... Hammer Warrior. Jednoznačně největší svině, tyhle. Nějaký DPSkem byl. A máme Chieftaina, jo, alive, takže by toho chtělo tentokrát ho... Tak no, nejsme schopni proti ním stát nikdy, tak jak chceš zabíjet Chieftaina, keď non stop prehráme každý jeden boj, co si s ním pustíme bojovat. Ste dvaja úplne najteplejší mesmery, človek môžu byť s tými skurvenými onými strieľajúcimi ilúziami. Jo, ty strieľajúci ilúzia, ty dávaj tu damage, co? Jo, to je úplne mimo tento build celý. Neuvieriteľnou ten mesmer je úplne niekde inde. Ne, to dělá jenom ty strieľajúci ilúzia. Ten Lomben mě dvakrát přijel jedna v jedna, takže jsem si fakt neudělal vůbec nic. Já jdu skokovnu na toho bossa, jestli ho zpívat na solo. Teď ho zrovna dávaj. Pádem vyhraju. Jo. A jdu se kouknu na druhý spawn, ale prostě... Tak. To nás trošku dostane. No, no ty. Na co ty to věš? Na čase taky. To aspoň vidět, že to je HCB. To je neuvěřitelné. To prděle, vyprdelíme se na tě. You couldn't keep the key. I'm moving. Že to bylo.